TV Rally.cz vám přináší další z rozhovorů a my se dnes budeme povídat s Josefem Minaříkem, který nám prozradí novinky a také se s námi podělí o další informace. A proto se hned ptáme, můžete nám prozradit termín soutěže Rally Sprintu Kopná? Jede se to 14. 15. 5., což je pro nás samozřejmě jako termín hodně, hodně špatný. My nebyli vždycky radší za ten termín, když to dělali v tom červnu. Ale bohužel zavazíme tam v Barunce, tak jsme ten termín dostali takový, jaký je, to musíme respektovat. Toto je termín, který nám byl přidělen autoklubem. My jsme žádali o tři jiné termíny, bohužel ani jeden termín u nám vyhodený nebyl, takže máme to opět mezi těma prvníma. Které město bude domovským pro Rally Sprint Kopná? Tak to je v podstatě teďka otázka jednání, protože my jsme vždycky byli ve Sušovicích a teď až v loňském roce jsme vlastně se nedohodli díky termínu, který nám byl přesunut. To byla zase vlivá volbám, že od loni, nebo letos takto, takže jsme přišli do těch Vizovic a ty Vizovice nám byly více nakloněny než ty Slušovice. Ale díky tomu, že vlastně teďka proběhly volby a zastupitelstvo se celé vyměnilo ve Slušovicích, tak ve Vizovicích tato jednání teďka probíhá a uvidíme, jak to všechno dopadne. Pro nás je výhoda to, že máme i Vizovice, i Slušovice. Můžete nám říct, jaké je zázemí ve Vizovicích v areálu firmy Gelur? Tak nedá se jde s výhodou, protože ty prostory byly stísněnější. Nám šlo o to, že v podstatě, že jsme našli náhradní řešení v velice krátkém termínu a že by to bylo úplně špatně, se to nejevilo ani vlastně pozorovatelům z autoklubu a v podstatě víme akorát o tom, že ten prostor byl menší samozřejmě než ta rozstihová dráha a ta rozstihová dráha je samozřejmě k tomu daleko příznivější, protože jsou tam i ty sociální věci, které tam jsou jako WC a tak dále. Tady jsme to museli to řešit tojtojkama, což je takové provizorium. Ale zase s tím, že jsme odklonili se z Vizovic, ze Slušovic na Vizovice, jsme museli tu rychlostní zkoušku Vizovice Loučka. A ona samozřejmě nám do toho pasovala konceptem, ale bohužel nám nepasovala tak. A teď buďme ještě konkrétnější. Jaké budou tratě vašeho Rally Sprintu Kopná 2011? Tak jaké novinky, to se ještě na tím ten dřez nedá, protože samozřejmě jednáme o to, aby jsme mohli jet znovu tu novou rozetu, která se letos jela, která byla nazvaná Kameňák. To jednání probíhají, vypadá to, že se tam jako znovu pojede. Ta rychlostní zkouška byla v loni nová, takže tam bychom chtěli zůstat. Kopná je už vlastně klasika, která se jede vždycky. A o těch ostatních rychlostních zkouškách, jestli to bude ta Vizovice Loučka nebo nějaká rychlostní zkouška kolem Slušovic, uvidíme. Můžete nám prozradit ještě další novinky, které plánujete? Takže k těm novinkám ještě chystáme takovou věc v podstatě. Je to věc, kterou zatím nemůžeme úplně prezentovat, protože nemáme ještě od toho schvolení autoklubu, ale máme takový návrh v podstatě, že bychom chtěli jen moravský Rally Cup, který bychom vypsali pouze pro dvoukolky a chtěli by do toho by se počítala Kopná, Jeseníky a tady ta Vsetínský sprint. A pak jsme vyhlásili v podstatě mistra Moravy. Ale to je otázka za tím toho, aby ten cup, je to všechno už vlastně v konceptech, to máme, ale musíme to samozřejmě zaregistrovat jako cup u autoklubu a pak se uvidí, jak to proběhne. Půjdete do pořádání mikulášské rally i letos a jaký byl vůbec druhý ročník? Tak my vždycky tu mikulášskou rally děláme až na to, že nás osloví spousta posádek a na základě tohoto pak probíhá to další projednání a ta rally se vždycky nějakým způsobem uskuteční. Zatím není ani v kalendáři, takže uvidíme, jak nás zase ty posádky osloví, nebo uvidíme, kolik jich bude a podle toho se budeme domlouvat potom na autoklubu a samozřejmě dál. Letošní podmínky byly vlastně zimní poprvé, byla to zimní soutěž, která v republice je málo nebo vůbec žádná a díky tomu vlastně si myslím, že ten ohlas tam byl u někoho takový, u někoho asi jiný, že? Takže uvidíme. A teď otázka na tělo. Jak hodnotíte spolupráci s webem Rally.cz? Pro nás je to velice příznivá spolupráce, protože my jsme rádi za lidi, kteří tento sport mají rádi a to tady z toho Rally Fanu samozřejmě je cítit ze všech těch lidí a spolupráce se může jenom rozvíjet a my jsme za to rádi, že ta spolupráce se opravdu rozvíjí a jde pořád dál. Tak to byl rozhovor s Josefem Minaříkem, hlavním organizátorem Rally Sprintu Kopná a Mikulášské rally, exkluzivně na TV Rally.cz.